Další klub tvého srdce, když už jsme teda mluvili o tom, že tvoje srdce je z části rudý, spartianský a z druhé části modrý, baníkovský, tak Ostrava se nakonec objevila až v té skupině o záchranu. Zachránila se nakonec s předstihem, přesto jsou nároční fanoušci Baníku zklamaní. Směrem do příští sezóny, kde by měly být ty cíle Ostravy? Já neříkám, že úplně co nejvýš, ale měli by být určitě v první šestce. První šestce, protože ten klub má historii, ten má skvělé fanoušky v zádech a opravdu taky jezdí pořád a všude. A oni, já si nedokážu vůbec představit, že se přijde před sezonou a nastavíme si cíle a Ostrava řekne, chceme se zachránit, nebo chceme být uprostřed tabulky v klidném středu. To já si vůbec nedokážu představit, takže Ostrava má historii, majitel Brabec Ostravě hrozně moc pomohl a já si myslím, že by ty cíle Baníku měly být určitě co nejvýš. Já neříkám, že okamžitě hned se bavíme o titulu, ale do první šestky Ostrava by patřit měla.